Já tady děkuji za pozvání, samozřejmě dobrý den. Já tady dneska budu mluvit asi trošku jako jinak než tady ostatní kolegové a kolegyně. Spíš z té pozice vlastně politické strany, strany zelených, jejíž jsem místopředsedkyní a zároveň jsem tady jako napojená na hnutí Limity jsme my, které jsem byla už vlastně u jeho zrodu trošku. Už teďka třeba tolik jako aktivit tam nedělám, ale stále se cítím součástí toho hnutí. Já abych se vešla do těch 10 minut a omlouvám se, musíme pak pospíchat ještě na jedno jednání, tak se to budu snažit jako zkrátit, možná i ten začátek, protože asi se nebudeme tady muset jako debatovat o tom, že nějaká jako vize, nějaké uhlíkově neutrální společnosti je vlastně v tuhle chvíli potřeba. Akorát, co se děje na té české politické scéně, je to, že vlastně tady nikdo takovou pořádnou vizi nějak neakcentuje. Ono se to samozřejmě začíná trošku měnit, víme to nejlépe díky tomu tématu sucha, tak vidíme, že i občas opoziční strany už začínají vlastně tato témata, ekologická témata, témata transformace české energetiky, ekonomiky a to vlastně celkové společnosti už začínají trošku více akcentovat, ale stále je to trochu málo. Myslím, že asi není tak potřeba jako zdůrazňovat, že to je jako opravdu těžké. Jo. V tuto chvíli, kdy vlastně ta česká ekonomika, energetika je velmi závislá na uhlí, na jádru, tak vlastně to udělat z ní přesně tu uhlíkově neutrální energetiku, ekonomiku je vlastně docela náročné a je potřeba proto nějaká odvaha, vlastně politická vůle a politická odvaha. A tak trošku nést případné i následky toho, jakým směrem se to vyvine. Ano, je to trošku složité, pokud vlastně v té vládě aktuální nebo v té politické reprezentaci máte jako lidi, kteří spíš jdou na ruku právě nějakému fosilnímu průmyslu, kterému se samozřejmě případný jako odklon od uhlí asi odkrám taky ne. Možná budete ještě potom debatovat později o nějakých konkrétních aspektech, ale myslím, že se všichni shodneme na tom, že by se to mělo stát co nejdříve, tak je to prostě trošku těžké, když si spíš zohledňují právě ty zájmy fosilního průmyslu nebo podnikatů, kteří mají peníze v tomto odvětví. Tady máme také ilustrační obrázky. Ano, tady vidíte například uhelnou komisi, což je samozřejmě jeden z těch správných kroků, ale jak asi tak všichni tušíme, na konci podzimu, nebo možná se teďka trošku posune, by prostě ta uhelná komise měla přijít s nějakým návrhem toho konkrétního termínu odklonu od těžby uhlí. Až jim tak nějak jako tušíme, že to asi nebudou říkat rok 2030, což by bylo samozřejmě v tuhle chvíli ideální, pokud chceme naplnit cíle Pařížské dohody z roku 2015 a vlastně odvrátit nějaké důsledky změn klimatu, nebo ty fatální důsledky. Tak je to vlastně docela zajímavé, protože na základě různých průzkumů veřejného mínění vlastně klimatické změny nebo přesně té uhlíkově neutrální společnosti Česka nebo Evropské unie, tak s touto vizí souhlasí víceméně asi 80%, nebo spíše souhlasí víceméně 80% obyvatelstva. Ale jak už jsem jako zmínila, tak zároveň tady není vidět nějaká pořádná politická vůle anebo ani pořádná jako debata na těch jako nejvyšších úrovních, aby jsme se k tomu nějakým způsobem jako dostávali. I když jsem říkala, že to trošičku mění, ale mění se to právě pomalu. Další průzkum, ano, většina lidí vlastně s tím trochu souhlasí, nebo s tím víceméně souhlasí, zároveň jsou tam nějaké obavy, a to především právě buď to ze ztráty pracovních míst, co se týká tady hodně právě toho třeba Ústeckého kraje nebo severních Čech, a zároveň se bojí zdražení energií a vlastně ta úloha té politické reprezentace, která se toto téma vezme za svou, je právě jako vysvětlovat to, že když tu energetiku a celkově ekonomiku transformujeme, tak spíš na tom budeme všichni vyděláme, než naopak tratíme, ať už se teďka jste možná zaznamenat přesně kauzu jaderné energetiky a vlastně, že vláda místo aby nalévala peníze nebo miliardy do těch jako užitečných projektů nebo těch projektů, které nás k té uhlíkové neutrální společnosti nějakým způsobem přivedou, tak právě se chce nalévat jako desítky miliard do stavby třeba do Kovan nebo třeba do stavby pražského letiště a tak dále.
Tak to je tedy ten výzkum veřejného mínění. Trošku tady nakousnu téma právě té spravedlivé transformace, ale o kterém potom bude mluvit mnohem jako detailněji i kolegyně, se kterou jsme se trošku předtím domluvili, aby to tak hezky navazovalo. Tady spíš ilustrační obrázky, co se přesně může stát, když máte nějaké, nevím, nějaký zákon nebo něco velmi jako konkrétního a které něco, co nezohledňuje prostě celkový obrázek té společnosti, nebo co je potřeba právě třeba v tom regionu Ústeckého kraje. Tak co je jako velmi důležité téma, je právě European Green Deal, neboli zelený úděl pro Evropu, který právě navrhla Evropská komise. A právě ta jako politická reprezentace, naše vláda, náš premiér, asi hodně dlouho vlastně byli proti jakémkoliv spolupráci na toto téma v rámci Evropské unie, což je jako trošku bizarní, že v tu chvíli, kdy vlastně Evropská unie nabízí peníze na to, abychom mohli my tyto třeba regiony extrémně postižené, třeba právě tou těžbou uhlí, nějakým způsobem transformovat, tak ta vláda říká ne. Ono se to poslední dobou trošku mění, pan premiér má najednou trošku jinou strategii a vlastně začíná trošku přitakávat, ale zároveň se chce spolu s většinou s východními státy Evropské unie se chce nějak domluvit na tom, aby ty investice šly třeba do plynu nebo do jádra, což by... A tam je ten problém vlastně toho European Green Dealu, že on jako explicitně neříká, že ty peníze by měly jít primárně, pokud se bavíme o energetice, teda tak spíš do výstavby a investice do obnovitelných zdrojů energie. Tady máme jenom tak jako v rychlosti něco k tomu European Green Dealu a právě tamhle dole to Leave One No Behind, nechme nikoho stranou, řekněme, to je vlastně ten fond na tu spravedlivou tranzici nebo transformaci, tedy vytváření nových pracovních míst, řekněme tak v uvozovkách zeleném průmyslu, zároveň podpora jako rekvalifikace lidí, kteří ztratí práci právě tím, že se třeba budeme odklánět od uhlí v tomhle konkrétním případě. Už k tomu, více trošku k tomu Ústeckému kraji nebo severním Čechám, tak v roce 2015, myslím, právě Evropská komise přišla s vytvořákou platformu uhelných regionů v transformaci a přišla s programem Restart, do kterých zrovna, jako není to tak dávno, je to pár měsíců, do kterých jako nalila ještě více finančních prostředků ty prostředky mají být přesně jako alokovány do regionů celé Evropské unii, kterých je asi 100 a u nás je to právě ten Ústecký, Karlovarský a Moravskoslezský kraj. Akorát to taky není úplně všechno tak růžové. Tam zase ten problém, ono už je to tady pár let, ten problém právě těch alokovaných financí je často v tom, že tam chybí jakási koncepce. Je přesně to, že když tady nemáte nějakou velkou vlastně koncepci toho proměny vlastně té celkové ekonomiky, energetiky, právě k té, řekněme, udržitelnější podpora obnovitelných zdrojů a podobně, tak se stává to, že ty peníze jsou trošku jako rozhazovány taky náhodně různým i pofiderním projektům. Myslím, že právě přesně v tom Ústeckém kraji to do peníze třeba do rozvoje turistického ruchu a vlastně se peníze nalejou do, já nevím, muzea dělnictví, hornictví, jo, a tak dále, které jsou napojené prostě na Seven a podobně, jo. Takže je to vlastně trošku jako nekoncepční, nebo trošku je to hodně nekoncepční rozdělování peněz, které vlastně se trošku míjí s tím, s tou původní ideou, to je jako spravedlivé transformace, vytváření míst prostě pro lidi. Myslím, že pan starosta Bus to už tady trochu jako mluvil, že v těch 90. spousta lidí ztratila práci a pořád se to tam s tím regionem nějakým způsobem táhne. A tak místo toho, aby se vytvářela ta pracovní místa, aby vlastně z toho mohli těžit opravdu ty lidé, tak se z toho stává spíš nějak jako ždímačka jako toho regionu a vytěžíme z toho co nejvíc peněz pro naše kamarády nebo nějaké velké podniky, velké korporace a tak dále. Takže je velká potřeba prostě mít nějaká jasná pravidla čerpání těchto financí, jak už na úrovni Evropské unie, tak samozřejmě na úrovni České republiky. To je ta transformace tady z dolu, jdeme tady stavit soláry, nebo tady instalovat solární panely. Kolik je? Jo, přiměřeně, jo.
Jo. Tak jak říkala kolegyně, o tom bude mluvit ještě jako detailnějc, o tom, co to vlastně ta spravedlivá transformace, nebo takzvaná spravedlivá transformace znamená, ale myslím, že z našeho jako pohledu, na mém spolu zelených, přesně ta spravedlivá transformace je ta budoucnost těchto regionů. Ale musíme si samozřejmě uvědomit, že to není jenom o tom jako jednom regionu, dvěma regionům, ale je to vlastně o celé České republice, Evropské unii a vlastně musíme nějak ty jako investice a vlastně ty vize aplikovat ideálně jako na jak na tu Českou republiku, na Evropskou unii, protože víme, že vlastně klimatická změna úplně nezná hranic ani regionu, ani státu. Co je pak, jo, ještě jako další velmi významná věc, dneska se tady bavíme hodně o různých jako dopadech na životní prostředí, zdraví lidí a tak dále, ale znova, jak říkal pan starosta Bursty, tam tento region má ještě jako mnohem více problémů. Jo. A tady třeba vidíme průměrný jako příjem, když vlastně 100% je průměr Evropské unie, tak tady vidíme, že Praha má nějakých jako 173% z toho průměru Evropské unie a vlastně Ústí nad Labem nebo Ústecký kraj, Karlovarský kraj, tak jsou vlastně asi mají jako 60% toho průměru Evropské unie. Takže tady vidíme, že vlastně jeden z velkých problémů, který se moc často neřeší, nebo nikdo ho moc neakcentuje vlastně z té jako politické reprezentace, jako nějak zásadní právě ta jako nerovnost mezi těmi regiony. A už ale občas se začíná objevat třeba taky jako termín, jako já tady například zase je právě obyvatelstvo a s vysokoškolským vzděláním v České republice. Jo, tak tady třeba na těch dvou případech můžete vidět vlastně tu nerovnost v různých aspektech v rámci České republiky. A občas už se používá i takový termín jako Marshallův plán pro regiony, což je přesně to téma, které nikdo moc jako neakcentuje, ale je jako strašně důležité. Tady vidíte, to už je vlastně asi konec. Jo. Ta bizarnost toho, že tady z Evropské unie ten jako základ těch financí, jo, protože co je většinou jako hlavní důvod, proč teda my nechceme přijmout European Green Deal nebo nechceme transformovat tu ekonomiku, tak je vlastně to, že na to přece nejsou peníze. Ale ten jako dobrý základ tady prostě máme. A minimálně jako z té Evropské unie, která je jako ochotná prostě ty peníze sem poslat, ty miliardy sem poslat na tu obnovu, na tu transformaci a tak dále, tak vlastně naše vláda odmítá, jo, tak to je jenom takový jako strašný obrázek. Ale jo, ještě jenom k tomu jako Marshallovému plánu pro regiony, tak přesně ta investice do těchto konkrétních regionů jako je nesmírně důležitá. A zrovna co se týče těch severních Čech, tak samozřejmě to není jenom vlastně o tom o životním prostředí, ale o různých sociálních problémech, o vzdělávání, zdravotnictví, to jsou strašně jako velká témata, které jsou strašně důležitá právě pro tento region. A o tom by asi mohly být další semináře, že jo? Jenom o těch konkrétních tématech bylo by to jedině dobře. A jako je důležité právě ty investice kombinovat a uvědomit se, že to je všechno tak trošku propojené se vším. Že samozřejmě odklon od uhlí, zároveň prostě investice do rekvalifikace lidí, kteří ztratí práci, vytváření nových pracovních míst, ať už je to třeba v těch obnovitelných zdrojích, nebo třeba nějaká nová zelená úspora ve stavebnictví, zateplování, úspora vlastně energií. Jo, těch míst, které by se díky těm penězům, které třeba nabízí ta Evropská unie, nebo které by i ta samotná vláda mohla vyhradit přesně na tenhle nějaký plán, tak je jako hrozně, hrozně potřeba. Jo, zároveň ještě velmi potřeba nějakým způsobem podporovat místní komunity. Což je asi takový ten jako závěr, že vlastně ty prostředky tady jsou, akorát tady není úplně vůle s tím, jak si pracovat. Přesně vůle vzít to téma nějak za své a říct si, ano, opravdu už jsme teďka v krizi a nezbývá nám, už nám moc času nezbývá a musíme jednat a vzít všechny ty prostředky, které máme, ať už je to ten European Green Deal, nebo teďka po koronakrize, nebo pořád řekněme, že ta krize je, tak je to vidět čím dál tím víc a musíme to vidět přesně jako tu příležitost, jak vlastně tu naši společnost se radikálně jako proměnit, protože pokud tady chceme za 100 let, chceme, aby tady ještě za 100 let žili naši potomci v nějakém normálním, stabilním světě, tak je potřeba prostě jednat. A takže tak asi na závěr, jo, tady díky za pozornost. Tak jo, díky moc.